Měli by tady, jsou ty orby. Jo, super, no, jako radši pro jistotu. Tak no, až vyletíme, tak já ti dám sluchátka, jo? Jak pilotovi, jo? Lukáš? Tak. Zde, zde? To ne, zdarec. Tak, zatím tě sundám. Tak jo, a hodíme to a pojedem. Uvidíme, jak nás... Zapnout, ne, trošku. Klimatizace je zapomněný soubor, že v Americe namontovat jsem na to letadlo. To je poprvé, jo? Jo, to je poprvé. Pytlíky, tady jsou pytlíky. Tak, ale to bude dobré. Zvrtíme, podívat se na stromečky z vrchu. Tome, připravený? Thank you.
teda, nebo... Velký kuk. Karak z letadla.